máme tady válku na Ukrajině, máme tady další témata. Pokud si člověk vzpomene na starší zprávy, což řada lidí zapomíná na starší zprávy, tak si vzpomeneme na vyhrožování tím, že zrovna Českou republiku chce přepadnout Kim Jong-un. On totiž denně v noci nemyslí na nic jiného, než jak přepadnout Českou republiku. Předtím to byla prasečí chřipka, ptačí chřipka, které nás měly zahubit. Prodávali se tady Tamiflu léky, jestli si vzpomenete, na chřipku, když tady táhla prasečí a ptačí chřipka. Kolik se toho prodalo, kolik se toho neprodalo, mnozí lidé už zapomněli. To byl takový pokus, takový nácvik na covid. Předtím byly další a další pokusy a postupně se to gradovalo až k dnešku. Co to všechno má zakrývat? Zakrývat to má to, co řešíte v každodenním zhonu. Každým dnem, co řešíte. Ceny v obchodech, nedostupné bydlení, bezpečnost, přehuštěná doprava. To všechno jsou věci, které nás trápí a které se schovávají za tyto umělé problémy. Všimněte si, jak se nám říká, že do České republiky přichází více financí z Evropské unie, než kolik tam dovedeme. Ale přitom to nikde necítíme. Nepociťujeme, že bychom nějak dostávali víc. No je to jednoduché. Do té Evropské unie sice odvádíme oficiální finance, které se vrací ve větší částce, ale co už se do toho nepočítá, jsou dividendy, které odvádíme do jiných zemí Evropské unie a ze kterých se nám nevrátí už nic. To, co se nám vrátí z Evropské unie jakože navíc, je ve skutečnosti desetina toho, co odvedeme na dividendách a nikdy se nám nevrátí. Když si spočtete ty 100 miliardy korun, které odchází na dividendách každý rok, tak zjistíte, že každý rok zcela zadarmo odvedeme do zahraničí tolik peněz, že by se za to dalo postavit nové 100 tisícové město, myšleno v bytech. 100 tisíc bytů by se to dalo postavit. To znamená, že my každý rok odvezeme do Německa, do Holandska, do Británie a do USA celé město o velikosti Olomouce. A toto všechno se skrývá za covid, za Green Deal a za naše zapojování do ukrajinské války, se kterou bychom správně neměli mít nic společného. A pokud ano, tak proč se stejně vehementně, než pracujeme třeba do války v Jemenu, která je teda daleko krutější, než to, co se děje na Ukrajině. Kolik lidí vůbec ví, že je v Jemenu válka? A kdo a proti komu tam bojuje? Co se tam děje? A o dalších válkách, které probíhají právě na světě. Česká republika byla do války v Ukrajině, na Ukrajině zakomponovaná už daleko dřív, než v únoru 22. Možná si vzpomenete na výbuch ve Vrběticích, o kterém se furt mluvilo, furt se vyšetřoval a nevyšetřilo se nic. Když čelní představitelé našeho státu vykládali, že existuje několik verzí pro to, co se tam stalo, tak byli pozváni někam na kobereček a poté o pár dní později v televizi koktali. No vlastně ona je jenom jedna verze, to je přece jasný, že to udělala ruská GRU. Kdo stojí za tím, že vyklepaný Babiš a vyklepaný Zeman koktali do televize naučený scénář? Tohle všechno bychom si měli uvědomit. A měli bychom pátrat po tom, kdo nás dostává do té situace, ve které jsme. Já vím, že je velice těžké pátrat po informacích a vystupuje před vámi velké množství lidí, kteří všichni přináší takzvaně zaručené informace. Já se vám pokusím nastínit, jak se vy sami můžete dopátrat informací. Vždycky se říďte při přemýšlení heslem: koho chleba jíš, toho píseň zpívej. Přeloženo do trochu odbornějšího jazyka, sledujte finanční toky, kam jdou peníze. A teďka zjistíte, že naši úrodu, která ještě nebyla zasazená už na jaře, skupovali Poláci. Naše lesy kácí rakouské dřevařské firmy. Mnohé lesy skupují ještě na stojato. Nebo jak lesníci říkají, na pni, na pařezu. To znamená, že u nás vyrostou lesy, ale živí rakouský státní rozpočet. A my potom chodíme obdivovat Rakousko, jak je krásné, jak je dokonalé. Já když jsem chodil na gymnázium, tak nás v zeměpisu učili, jak jsme zaostali za těch komunistů a jak
Kdyby došlo k převratu v roce 68, tak by trvalo dohonění Rakouska 5 let, a protože to trvalo až do roku 89, tak prý 15 let. Je 30 let po plyšáku. 30 let. A Rakousko si za naše peníze žere a staví sádrové trpajzlíky. A my je tam chodíme obdivovat, jak to mají krásny. A my vůbec nepřemýšlíme nad tím, kde stát, jako je Rakousko, který má polovinu území na horách, kde na to bere peníze. Zkuste se podívat, kde jejich firmy vyrábí. Nedávno jsem dostal dotaz mailem, jestli bych dokázal porovnat uhlíkové emise nebo emise oxidu uhličitého mezi Dánskem a Českou republikou a co bych s tím udělal. Jak toto někdo může porovnávat? Západní země u nás vyrábí, u nás my pro ně pracujeme a u nás jim patří naše fabriky. Oxid uhličitý, který se u nás vyprodukuje, je ve skutečnosti oxid uhličitý, který se produkuje pro Německo. To znamená, že fabriky, které u nás stojí a patří Němcům, tak produkují takzvanou uhlíkovou stopu, pokud bych teda už měl přistoupit na tento slovník, uhlíkovou stopu, která ale patří Německu, ne nám, protože to živí Německo. Už tady padlo u jednoho mojho předřečníka, padla zmínka o burze s energiemi. My vyrábíme, Němci to vyvexlují, zhrábnou peníze a my si potom od nich koupíme za draho energii, kterou my jsme levně vyrobili. Takhle bych mohl pokračovat dál. Nemá smysl tady vysvětlovat, co se stalo s naším oděvářstvím, potravinářstvím, kde je naše školství. Všude je to o tom, kam tečou peníze. Takže zvykněme si všichni sledovat finanční toky a ptát se, kde na něco zebrá někdo peníze. Ne takový, že jo, Němci, oni jsou tak dobří, oni se mají tak dobře. Ne. Za co postavili tamto, za co postavili ono. Která firma, kde má své fabriky a kde má své zaměstnance. A pak přijdete na to, kdo je živý. A zjistíte, že jsme tam, kde jsme byli za Hitlera. Akorát rozdíl je v tom, že my si o sobě myslíme, že jsme strašně svobodní. Až se naučíme takto myslet, tak začneme chápat, kam patříme. Já se nebudu déle rozvykládávat, když se mluví dlouho, lidi to zpravidla uspí. Já budu ještě jednou mluvit na téma Ukrajiny a toho, co se děje na Ukrajině a jaký to má vztah k nám. Takže zatím bych poděkoval za pozornost a předám zatím slovo nějaké kultuře.